Zuzka Štěrbová po brněnském derby proti Židenicím na jejich půdě. Jak vidíš ten výsledek tady na hřišti soupeře? No tak prohráli jsme a myslím si, že jsme bojovali. Bojovali jsme první dvě třetiny, trošičku nám tam utekla druhá třetina, ale v hlavách jsme se drželi, akorát to prostě nevyšlo. Porazíme je příště. Ve druhé třetině jste tam vlastně dostali nějaké rychlé góly, potom jste se vraceli. Je to nějaký dobrý impuls podle tebe? No, tak je to impuls k tomu, aby jsme nevypustili. My jsme nevypustili ani jednu chviličku, ani jeden moment, ani jeden souboj, aby jsme prostě bojovali, i když to prostě uteče o chviličku, o krok, tak aby jsme to prostě dohnali, aby jsme nenechali utíct. Teď vás vlastně bude čekat další utkání pohárové. Jak se na něho ty osobně těšíš? Já osobně se těším, protože hrát nemůžu, takže budu fandit holkám na dálku. Ale myslím si, že se porvou, že se budou snažit prostě se zlepšovat i s takovým soupeřem, jako je Dobruška, i když to třeba nevypadá na výhru.